Simona Krojcigera. Dobrý večer. Tak samozřejmě olympiádu průběžně sledujeme, vzhledem k tomu, že je tam časový posun, takže člověk není schopen snímat všechny ty přenosy. Včera jsem měl radost z bronzové medaile našich tenistů. Na druhou stranu jsme měli trošku doma smutek, protože známe Andrejku Hlaváčkovou, která byla zraněna, řekněme, nepříliš sportovním gestem. Když Laval povídal, že je nebe na zemi, pravdu má. Věřte mi, za život dám, i když nerád umírám, nejsem sám. Věřte mi, pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít záleží jen